Banzai! Amiráli o myši, slyším vás velmi dobře. Tady Sergio San, co mám dělat? Přepínám. Musíte udělat kamikaze. Kamikaze? Jako teď? Ano, kamikaze! Tak dobře. My kamikaze se smrti nebojíme. Přepínám a končím. Sem. Buď sticha, ty zatracený samurajský kráme, já ti dám ty hnusky, ďábelský ďáble. Tady jsme v Itálii, ty máš mluvit italsky, rozumíš? Teď s tebou skoncuju. Bože, to byla rána! Teď se nehýbejte a úsměv. Pani Čismová, mamma mia. Oh, můj bože. Prosím. Pino. To jsi ty, ale... Ne, jistě, že jsem... Cože? Nepřišel ti šek? Z alimenty? Promiň, Pino. Já jsem zapomněl to proto, že jsem si ještě nezvykl na to, že jsem rozvedený. Sám jsem úplně nemožný. Představ si, na doby myju pastou a do kafe si dávám pepř. A včera při krájení brambor jsem si skoro uřízl palec a... Pino. Halo? Dobrý den, doktore Colombo. Dobrý den, Paolo. Promiňte, že to říkám, doktore, ale od té doby, co jste sám, vypadáte jako zombie. Co si to dovolujete? Nezapomeňte, že jste moje sekretářka, nechůva. A co má být? To byla jen taková rada trenéra hráči v poločase. Někdy si i Maldini dovolí radit Dino Baggiore. Takže vy jste Maldini, jen se podívejte do zrcadla. Vy jste tak maximálně Maldiniho strejda. Ale stejně, doktore, kdybyste něco potřeboval, jsem vám stále k dispozici. Nic nepotřebuji. Jděte. Tady, doktore, prosím. To jen v amerických filmech jsou sexy sekretářky s takovýma prsama, které vám svou existenci dokáží naplnit život. My se musíme spokojit s takovou dotěrnou čarodějnici, jako je paní Paula. Vám to může být jedno, doktore. Vy si hned po odchodu domů spravíte chuť. A čím? Však víte, nádherný bezstarostným životem starého mládence, to je k nezaplacení. Není všechno zlato, co se třpití. Doktore, jak vám závidím.
Já jsem večer co večer přikovaný před televizí a musím se s manželkou a tchyní dívat na Kvarkovy zebry. Zatímco vy sám samotinký se v nočním klubu věnujete krásným a rozverným děvčatům. Do boha, helejte, i já jsem otrokem Kvarkova světa. Vysedávám celé večery sám a civím na bobry. O bobrech vím všechno. To říkáte jen proto, aby mi to nebylo líto, doktore. Doktore, nedovedete si představit, co bych dal za to víc zase sám. Přísám, že bych si i uříznul. A... Neříkejte hlouposti, prosím vás. Stejně mi je na nic. A co teprve mě? Doktore, mohu vás o něco požádat? Ano. Až budete s těmi svými macaticemi, mohl byste na chvilku, jen na chviličku myslet na mě. Cítil bych se hned všemu blíž. Tak dobře, domluveno. Děkuji, doktore. Na plný plyn dejte jim do těla. Čau, tati. Čau. No, jak to vypadáš? Nezačínej zase. Tak co? Jak se ti vede? V mém věku není snadné žít sám. Jak sám? Ty jsi ještě nenašel milenku. Kdo já? To máma, ano. Víš, s kým se dala dohromady? Ne. S bankérem. Bankérem? S tím podělaným obchodníčkem? Ano, ale v posteli je prý skvělej. Jo, ale když z ní vyleze, je z něho blb jako dřív, to mi teda věř. Bankero, není to ten, co předtím žil s tou... Virginie? Ano. Jo, ale Virginie si to rozdává se zubařem Garbarínem a říká se, že i se Skalou. Ten, co dělal poradce v golfu? Jo, je to maniak. Představ si, že to zkoušel i na mámu. Co se to s Albany stalo? Beverly Hills? Dobrý večer, doktore. Dobrý večer, Marky. A gratuluji. Proč? Mimochodem, tati, když jsme se posledně viděli, zapomněl jsi mi dát šek na 1,5 milionu. Promiň, přinesl jsem ti ho, podívej. Tady 1,5 milionu, mám ho připravený. Díky, půjdu si zavolat a hned se vrátím. Tak dobře. Doktore? Nemám slov, jednoduše grandiózní. Ale co si to myslíte, to je... To je úžasná děvka. Berta, úžasná děvka. Jestli chcete slyšet slovo odborníka, ano, je to zrovna jedna z těch, co se mi líbí, jako by vymyslel tento braz, vážně velkolepá rajda. Je to ještě dítě? Za 1,5 milionu, co jste jí dal, jí budete mít v posteli aspoň týden, co? Já to kvůli vám udělám, vyhoupnu se do sedla a 6 dní budu cválat. A já hned u Montinelu jako váš první fanoušek. A projedu cílem s rukama nad hlavou. Oh, to je nádhera, doktore. Přál bych si, aby tenhle okamžik nikdy neskončil. Vodní toky nejsou jen bohatým zdrojem potravy pro příležitostné návštěvníky, jako je třeba medvěd kolak. Představují stálý domov i pro další živočichy. Tahle hromada větví a bahna je dobře známou stavbou mistra stavitelského umění, bobra. Vynalézavě umístěné přehrady zvyšují hladinu vody, takže vchod do bobřího doupěte zůstává stále ponořený. S dovedností bobru může soupeřit jen málo které zvíře. Bobří stavby poskytují obydlí v dalším živočichu. Zvláště vodní ptactvo využívá umění, které přehrady vytvářejí. Čismová. Nehýbat se, vyletí ptáče. A jaký budík si přejete? No hlavně takový, na který je spolehnutí, protože jsem sám, tedy žiji sám a nemám žádnou, která by mě ráno vzbudila. Vy jste sám? Bohužel. Tak jako já. Mám tady speciální budík. Představte si, je japonské výroby a mluví. Ne, že bych měl něco proti japonským výrobkům, ale už jeden japonský budík mám a pronásleduje mě noční můry. Něco pro vás najdu, pojďte.
Podívejte, mně stačí docela obyčejný budík, tradiční typ. Ukážu vám všechny. Děkuji. Takže se podíváme, co tu máme. A tady, tenhle by se vám mohl hodit. Nevím, snad by se mě víc líbil ten na té horní poličce. Nahoře. Ano, tamten, nahoře, na té horní poličce. Jistě, podám vám ho. Jistě, podám ho. Chudáčku. Praštil jsem. Ale jak se to stalo? Nevím. Díval jsem se na vás a spadl jsem. Trochu mi ta situace připomněla jeden film, Zlomyslnost. Ublížil jste si? Víte co? Namasíruji vás. Počkejte, podívejte, dostal jsem ránu do lokte a... Dostala ránu přímo sem. Dobře, takhle se dusím, nemůžu dýchat. Takže jsme v mém vlčím doupěti, nemám čas uklízet, protože jak víte, žijí sám, prosím. To ne. Počkejte, já rozsvítím. Tak. Ty ústřice byly výborné. Úplné afrodiziakum. Jsem trochu rozverná, protože jsem moc pila. Ty ne, Sergio. Ale vy mi budete tykat. No, v téhle situaci bych řekla, že ano. Počkejte, moment, ještě nejsem připravený. Mějte slitování, nejsem připravený. Počkejte. Nevykazuje známky života. Ale vy mi onikáte? Ne, mluvila jsem o něm. Chápeš? Já vím, ale musíte mě omluvit. Víte, byl jsem ženatý 25 let se stejnou ženou, mojí manželkou, takže jsem trochu vyšel ze cviku. Ubohý, malý, mičumáčo. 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 Momentíček, postarám se o to. Kam jdete? Co to děláte? Striptýz. Máš hudbu z filmu 9,5 týdne? To ne, myslím, že ne. Ty máš jen jedno CDčko? No to je píseň mého týmu Ole Sampdoria. Zrušuje tě to? A teď na co myslíš? Na Roberta Mancini. Děkuji. Chutnali ti? A ty těstoviny po arabsku? Ano, ale na 10 deka těstovin připadlo kilo. No a co, tím lépe, ne? Jen si představ ty plameny vášně, až budeme spolu v posteli. Znám tu nedaleko jeden motel. Je fantastický. Mičumáčo, odvez mě, tam jsem nažavena. Ale teď odpoledne, no dobře. No podívej se na ně, co si to o sobě myslí, že jim to tu patří? Uhněte z cesty, krasavci! Ty se vycpat, šeredná befano! Slyšel jsi, co mi řekl? Nerozuměl jsem. Ty se vycpat, šeredná befano, ty tu sedíš a nic neděláš, dělej něco, ale řekni něco! Ten gentleman to úplně takhle neřekl. Můj muž říká, že jestli ne, já nejsem její muž, já nejsem... Tak vám všem nakopé prdel! Ne, já no, nic nenakopu. Fajn, Jiroušku, do toho! Tak, Sergio, ukáž jim, kdo si, dělej! Ne, bude lepší nesnižovat se na jejich úrovni. Podívejte se na něho! Za ní, věrem! Tohle si odkážte! Tady jsou. Tady jsou co? Dej jim pěkně za vyučenou, Sergio. Ne, nevšímej si jich. Víš co, no budeme tak, dělat, že to... No tak, dej se do ní.
Co si přejete? Momentíček, ne. Diskutujme, já jsem proti násilí. Jako Gandhi, jako... Dej jim do těla! Jako Mahatma, Gandhi! Stačí, idiote. Viděl jsi? Dialogem a bez násilí lze dosáhnout všeho. Dobrý den. Dobrý den, doktor. Co pak jste to prováděl? Střetl jste se s Tysonem? Do toho vám nic není, intrikářko. Doktore, včera v noci jsem na vás myslel. Ano. Dostalo do těla, co? Ne, dostal jsem do těla. Skončili jste v Sadomaso? Ne, skončil jsem v nemocnici. Povězte mi o ní, je vdaná? Ne, žije sama. A jaká je? Její kus. Macatice? Ano. Ano? Teď spolu pojedeme na dovolenou na Azurové pobřeží. A do Saint-Tropez? Saint-Tropez za 300 tisíc lir denně si nemůžu dovolit domů. Máte pravdu, já taky pocházím z Ligurie. Ano, no co je? To je generální ředitel. Ano, pane řediteli. Ano, chcete mě vidět? Dobře, jistě. Ano, i hned k vám do Janova zajedu. Ano. Pane Colombo, volal mi sám pan Parker z našeho ústředí v Londýně. Pan Parker, proslulý megaprezident. A víte, že si vás pořád pamatuje? Ano. Ano. A požádal mě, abych vám svěřil velice důležitý úkol. Dobře, ale jestli je to tak důležité, proč ho nesvěřil vám, doktore? Protože já zítra s pokřikem s Bohem a šáteček odjíždím na dovolenou. Také jsem si naplánoval maličkou dovolenou, tedy byla mi naplánována. Dovolená se ruší. Jistě, možná je to tak lepší. Za dva dny odlétáte do Vancouveru. Kamže to? Do Kanady, Britská Kolumbie. Mluví se tam anglicky, takže nebudete mít žádné jazykové potíže. Am I right? Of course not. Vidím, že stáš v Oxfordu, stále nese svoje ovoce. No, pořád na satelitu sleduji filmy v angličtině taky. Sledujete CNN? Ne, často se dívám na Kolo štěstí. Ve Vancouveru už máte domluvenou schůzku se zástupcem delegovaným kanadskou pojišťovnou. Necháte ho podepsat tyto smlouvy a vrátíte se do Itálie s dohodou v kapse. Nebudu vám zastírat, že tato dohoda je pro naši společnost životně důležitá. Jedná se o obchod v hodnotě 10 milionů dolarů. Co? 10 milionů dolarů? Promiňte, ale kam si těch 10 milionů... Ale co vás to napadlo? Vy se vrátíte s podepsanou smlouvou. Už chápu, víte, myslel jsem, že budu muset vést hotovost. Tady máte letenku a 5000 dolarů na výdaje během pobytu v Kanadě. Vemte si sebou tohle. Je to nový mobil, který funguje po celém světě. Mějte ho stále zapnutý, tak aspoň budeme po celou vaší služební cestu v úzkém kontaktu. Dobře. Pojedu do Kanady pro 10 milionů dolarů. Pane řediteli, promiňte, bojím se, že nejsem dost na výši. Musíte být na výši. Dobře. Colombo, pokud způsobíte nějaké zmatky, riskujete konec nejen mé... ale i své kariéry. Jak to myslíte? Jestli to zvrtáte, vyhodím vás. Ne, to vůbec nevyslovujte. Ano. Bez odstupného. Taky bez penze. A nedostanu ani šek pro tu zmiji moji manželku? Ne. Skončíte sám. Starý. Nemocný. Bez jediné liry. V útulku. Taky bez zubu. Bez zubu. Uj bože, jako albánský uprchlík. Hus! Mamma mia. No dobře. Sergio! Pojď už! Jinak se dostaneme do zácpy. Momentík, takže, Ilarie, chci ti oznámit, že... Ne, počkej, Ilaruško, takhle ne. Oznamuji ti, že naše dovolená u moře se ruší a to jí nemůžu, ty bestý říct, rozsápala by mě na kusy. Sergio, hni sebou, na co čekáš?
Ano, jistě, já už jsem skoro. Nemůžu se dočkat, až tě budu mít jenom pro sebe. Uteču oknem. Paní Čismová, omlouvám se, myslel jsem, že už nežijete. A není úsměv? Tohle, vezmu si tohle. 100 000 lir. To je dárek pro manželku? Pro jednu přítelkyni. Měl jsem snět na Azurové pobřeží a místo toho letím do Kanady. A taky jsem na útěku před ženou a dětmi. Letím za jednou dámou, která mi bude dělat příští dnech společnici. I vy muži, všichni jako námořníci. Slečno, oznámili mi můj let, můžete mi to prosím. A budu potřebovat i váš palubní lístek. Prosím, slečno. A tady pro. Dobrou zábavu. Děkuji. Děkuji. Příjemnou dovolenou. Ano, ano, ty otrovo. Příjemný let, pane Kolombo. Jaký, pane Kolombo? Jmenuji se Maca. Tady je napsáno Kolombo, letíte do Vancouveru, ne? Vancouveru? Do jakého Vancouveru? Já musím do Bangkoku. Tohle neletí do Bangkoku? Poslyšte, mohl byste říct letušce, aby mě nebudila na večeři? Chci se pěkně prospat do rána. Prášek na spaní, tenhle by porazil i slona. Špunty. A zítra ráno nashledanou. Dobrou noc. Pilot a celá posádka vás vítají na palubě letadla směřujícího do Bangkoku. Let potrvá 11 hodin a 10 minut. Kolik schází do přistání? Asi tak 20 minut. 20 minut? No to bych se šel připravit, protože venku musí být strašná teplota. Říkali, že na zemi je 40 stupňů. 40 stupňů pod nulou. No, jsme blízko polárního kruhu. Polárního kruhu? Vítejte v Bangkoku. Bangkoku? Ano, v Bangkoku. Co pak my nejsme v Kanadě? V Bangkoku. Promiňte na moment. Haló, pane řediteli. Tak co, Kolombo, jste v Kanadě? V jaké Kanadě? Je tu strašně. Vidím tu červené kazajky, saně a bílé medvědy. Bílé medvědy na jaře? No sakra, takže tam mrzne. No jo, je tu... Mrzne tu až praští. To máte štěstí, Kolombo, tady v Itálii umíráme vedrem. Jak vám rozumím? Jestli je vám zima, dejte si pořádně horký punč. Ano, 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 hned si ho dám, aspoň se trochu zahřeju, aspoň. Ale žádné odpočívání, Kolombo, máte důležitý úkol. Ne, abyste to zvrtal jinak. Jinak, bez zubu, uprchlický tábor v Brindici, Starobinec. Jak to, že není přímý let do Vancouveru?
Ne, Mr. Colombo, jediný způsob, jak se dostat z Bangkoku do Vancouveru, je letět přes Tokio, přesednout a pokračovat v letu do Kanady. Promiňte, slečno, ale já musím být rozhodně zítra ráno ve Vancouveru. Je to otázka života a smrti, tedy jako moji smrti. Buďte klidný, Mr. Colombo, zítra budete ve Vancouveru. A v kolik hodin letí letadlo do Tokia? Zítra ráno v 11. A co budu dělat do zítřka do rána? Přespíte tady? Přespím tady na lavici. Vtipálku, přespíte tady v Bangkoku. Je to překrásné město. Ne, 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 Selky, ne, ten kufr je plný velmi, velmi důležitý dokument. A to prdele! Promiňte, podlaha is mokrá. Je to moc naleštěné. Good morning, sir. Dobrý den. Welcome to the my lord, Count Lisard Hotel. Děkuji. I'm Sergio Colombo. Letiště mi tady zamluvilo pokoj. Vy jste ten slavný italský synol, co si spletl letadlo. Ano, přesně. To je pěkný průšvih. Prosím, jak to myslíte? Ale to se dá hned naplavit, protože, jak říká tajské přísloví, blbec se splete vždycky dvakrát. 130 dolarů. Žádný problém. Blbec má u sebe svoji ruličku dolarů. Raz, dva, tři. Pokoj 24. Budete si přát nosiče, aby vám pomohl s těžkým zavazadlem? Ne. Ten kufr není moc těžký. No, dobře. Pak to vysvětlím. Promiňte, nedával jsem. Vy jste také Ital? Vy taky? Ano, jsem z Ligužán, z Albany, jmenuji se Sergio Colombo. Těší mě, Pascal Cucurullo, z Milána. Jak to z Milána? Ano, z Milána. Ne, protože podle přízvuku se mi... Mám prapředky z Neapole. Jste tady na dovolené? Ne, pracovně. Zdržíte se dlouho? Ne, jednu noc, zítra ráno odjíždím, letím do Vancouveru v Kanadě. Tak to se, můj milý, musíte dnes v noci pobavit. Jsem tu jediný, který vám může ukázat noční Bangkok v celé své kráse. Vy jste průvodce turistů? Ne, pracuji v importu a exportu. Mírně řečeno jsem důležitá osoba. Povězte mi, už jste někdy slyšel o žhavých nocích v Bangkoku? Ne, ale umohu vás ujistit, že jsem mi tak rozpálený doběla. Jak jste říkal, že se jmenujete? Sergio Colombo. Sergio, vy jste oblečený jako na severní pól. Tady se musíte oblékat jednoduše, lehce, vzdušně. Konečně. Ta elegance. Já se ale takhle oblečený stydím. Tak to stydíte, vypadáte jako baron. He's good. Dobře. Váš přítel mi dal ránu, ze které se jen tak nevzpamatuju. Jak to ránu? Udělal vám královskou slevu skoro 50%. Jistě, za stejnou cenu bys v Itálii pořídil kašmír. Zatím tohle to jsou jenom hadry. Jak tohle můžete říct hadry? Tyhle věci vám vydrží. Podle vás se vrátím do Itálie a budu se promenádovat jako siamský král. Sergio, měl jste sakra štěstí, že jste mě potkal. Cože? Měl jste štěstí. Takový štěstí bych si rád odpustil. Co je? Krása.
promiňte, nemohl bych jíst. No, no, to bude lepší. Pozor, Sergio, jste zvyklý na pikantní jídla? Já? Říkají mi král špaget po. Ano, ale na tohle pozor, je to strašně ostré. Tohle to? Já mám žaludek vyslaný azbestem, na mě to má účinek jako heřmánek. Bangkok, to je Sodoma Gomora. Tady můžete uspokojit jakoukoliv neřest. Krása, co? Tady se pobavíte víc než v Disneylandu. Jenomže místo myšáka tu najdete moře myšek. Haha. Nedal byste si pěknou masa? Rád bych, protože po té klimatizaci v letadle mě začaly strašně bolet klouby a já nemůžu... Jak pak klouby? Thajská masáž je na léčení úplně něčeho jiného. Vidíte ty krásné holky? To nejsou masérky, to jsou bohyně lásky. Co teď? Vysvětlím postup. Vyberete si dívku, kterou chcete a odvedete si ji nahoru. Do pokoje? Ano, nahoru. Aha. Tam se svlékne. Aha. Ona se taky svlékne a začne s proslulou masáží těla. Ona vás bude dřít. Vy ji budete dřít. Ona bude vzdychat. Vy budete skučet. Mám o toho skučet? Ano, budete skučet oba dva. A pak začne to, čemu se v Miláně říká výbuch. Nekontrolovatelné vášně. Tohle je po milánsku? Jistě. Rychle vyberte si tu, co se vám nejvíc líbí a pobavte se. Jsem od přírody trochu nerozhodný a pak s těmi čísly si připadám jako na soutěži Miss Itálie. Co říkáte třeba desítce? Ne, ne, víte, desítka mi příliš připomíná jednu Filipínku, která pomáhala u nás doma, když jsem žil s manželkou a ta vzpomínka mě trochu blokuje. Takže dobře, vyberu si číslo 6. Šest. Šest? Šest, ano. Určitě? Dobře. No, tak si půjdeme promluvit s manažerem. S manažerem? Jistě. Každá dívka má svého jednatele, se kterým si domluvíte cenu a taky požadované služby. Jako fotbalisti? Ano, jako Ravanelli. Ravanelli. Je to jako jít nahoru s Ravanellim. OK, tak tak, bum, bum, good, good. Naschledanou a děkuji. Promiňte, vy jste také Ital? Ano. Nevíte náhodou, jak to hrála Sampdoria? Prohráli 4-3. Drahý Sergio, představuji ti hlavního manažera. Těší mě. How much you pay for Tata Bum Bum? Ne, málo, málo. Jak málo? Vy jste ale. Čím víc zaplatíte, tím lepší masáž dostanete. No tak dobře, ale já, jaké speciality tahle děvčata poskytují? Dobře, stačí, stačí, stačí. Kolik to bude, kolik to bude? $500. $500? No, dobře, dobře, pro jedno je to jedno. Víte, co mě přesvědčilo, to tata. Ah, good, tata. Dále? Co si přijete, paní uklizečko? Ale kdo jste? Kdo? I
I'm number six. Ne, ne, počkejte, to je I'm nedorozumění. Six, come with me. Ne, já jsem si vybral číslo 9, dívenku, zatímco relax, vy jste Typhoon, vy jste me. Jako Giuliano Ferrar, no. Běžte pryč, běžte pryč, mějte svitování. Ne, ne, zlomila jste mi ruku, pomoc, pomoc, můj bože, hlite, já vám nasekám vám zadek, běžte pryč. Pič, přestaňte! Pomoc! Ale pomoc! Your friend, good! Ta-ta-ta bum bum! Není to můj přítel, ale stejně, jestli se baví, tím líp pro něho. Aspoň pak bude míň naštvaný. No, co moje procenta? Ještě mi nezaplatil, takže až potom. Pak zaplatí. $50, 10%. Z tebe mám radost. Thank you very much, brother. Brother, vyderači. Tak a teď půjdeme dokončit započaté díla. Ne, voda je vařící. Dobře. Ože, já nejsem pol... Help, pomoc, pomoc, help. Mamma mia! Hey you, good tada bum bum. Přiznám, že to byla nezapomenutelná zkušenost. Hey, now I want my $500. Ale mám spoustu dolarů. Počkejte okamžik, jen si je vyndám. Měl jsem je tady, tady, tady jsem je měl, tady. Hey, I found my money! Ne, nerozčulujte se, já to nechápu. Já nevím, když jsem přijel, měl jsem spoustu peněz, měl jsem, teď už nemám nic. To musel udělat ten z Milána, ten Pascal z Milána. Hey, it is my money! You and your friend Napoli, you are together, eh? Ale co to říkáte s tamtím? Podívejte, já jsem ho poznal před 2 hodinami, nevíte, s kým mluvíte? Já jsem podnikatel, víte, kde já jsem měl být? Já jsem měl být v Kanadě! Co je? I like you. Come with me. A kam jdeme? Tata bum? Yes, bum bum. Tentokrát bum bum. No dobře, to bylo úžasné, ale už je to trochu pozdě, loučím se s vámi. Ne, dobře, to nebude problém, peníze mám v Itálii, víte, co uděláme? Přičtu úroky a pošlu vám je na účet, vám je pošlu, ano? You are my dollars, you are my bank! Mokison! Na co to máš? Một viên đạn. Chết. Konečně. Vy jste Ital? Ne, Sicilián. Ale nemáte, promiňte, trochu strachu? Ne, mně je to úplně fuk, naprosto. Jste blázen. Kapl jsem na blázna. Helejte, mně se zdá, že on se na to hodí líp. Tak, dobře, dejte mi ho. Čet! A dobře, takže bych začal bych s vámi, ano? Já? Dobře, raz, dva, svatý bože všemohoucí. Já vím. Trochu jsem se pokakal. A víte, co udělám? Zajdu si na záchod a...
Řeknu vám upřímně, dělám to kvůli vám, ovšem tentokrát se zeseru kompletně. Tak! Ale ne, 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 kulka je teď tam, no, tam je kulka, je... Matel, sprkl, štěstí. Teď uvidíme, jaký budete mít vy. A jistě, jistě, jsem také zvědavý. Tak! Ještě? Ano, ale to je úplně posledně. Dobře, souhlasím, já souhlasím. Teď to zmačknu to hned. Teď se rychle zastřelím. Moment, telefon. Máme telefon. Prosím. A dobrý den, pane řediteli. Ano, jsem v Kanadě. Co je to tam za hluk? Jako na hřišti? Ano, přesně tak. Jsme na stadionu, na ledním hokeji. Velmi tvrdý zápas. Velmi, velmi tvrdý. No, vždyť je to jedno. Ale neporucujte. Zítra ráno musíte být ve formě. Ještě si léno. Kolombo! Nemějte staro, za pár minut budu mít oči zavřený. Víte co? Můžete mi už kondolovat. Ale co pak, Kolombo? Snad jste opilí. Vrazil se vám do hlavy ten mráz? Je vám dobře? Ano, jsem trochu nervózní, to ano. To bude tím časovým posunem. No dobře, tak si vezměte valiriánské kapky, jo? Naschledanou, ano. To byl můj ředitel. Nekečej a dělej! Ano, už to bude. Momentík, mám totiž artritidu. Hodě! Bože, mám, já... Je to tu samý chrám? Kam se schovám? Mám... Počkejte, co to děláte? Já nejsem buddhista. Římský katolík? Ale jaký římský? Já jsem ligurský katolík, pyromane. Tak co se podělá? To je šílená noc. Prosím. Pane Kolombo, váš budíček. Letadlo do Tokia. Hey,
Lily se postala, abyste nasedl do splavného letadla do Kanady. Děkuji. Naschledanou, mistr. Naschledanou. Nikde nikdo. Jo, Kosno. Korei, tadaši. Ne, děkuji. Ne, nepotřebuji žádné nosiče. Ne, opravdu, ne, děkuji, je to lehké. Nepotřebuji žádného nosiče. Ale to nejsou nosiči, to jsou zlodějí. Počkejte. Rychle jeď. Jako Formule 1. Rychle. Šumaka. Přesně tak, jako Schumacher šlám dělá to. Rychle. Jedeme, pořádně to rozjet. Dobře. Tak, tady si vystoupím, zdravím vás. Thank you.
Excuse me. Pane průvodčí, kde je Italian Embassy? Ne, jako Italian Embassy. Ale ne, to je pokladna. Italian. Oh, robot Cesare. Robot Cesare. Robot tlumočník. Děkuji. Dobrý den, italský turisto. Dobrý den. Vítám tě v Tokiu a jsem připraven poskytnout ti informace, které potřebuješ. Prosím, mluv. Kde je italská ambasáda? Opakuj otázku pomalu, nerozuměl jsem. Kde je italská ambasáda? Musíš mluvit čistou italštinou. Která je to čistá italština? Čistá italština je toskánština mluvená Římanem. Dobrotivej bože svatá Madono s oslípkem, kudy pak k italský ambasádě? Příliš toskánsky, říkal jsem ti, jako když Říman mluví toskánsky. No do Paroma, kde pak tu do prdele je italská ambasáda? Nesrozumitelný dialekt v mém rejstříku není zanesen. Dobrá, zkusíme to anglicky, takže tady... tady. God save our gracious queen, God save our gracious queen, God save our queen. Good morning, English tourist. Welcome to Tokyo. I'm ready to answer your question. Speak now. Moment. Where is the Italian embassy? Poznal jsem tě, to jsi stále ty. Tvoje angličtina je příšerná, nerozumím ti. Tak si poslechneme, jestli budeš rozumět tomuhle. Dej do prdele! Dej ti do prdele! Tak tohle byla toskánština mluvená s Římanem. Máte ho věru! Ale co ode mě chtějí? Pomozte! Vidíte ty dva? To jsou dva zloději, chtějí mě vzít kufr. Rozumíte? Podívejte, vidíte ty dva? Tamhle tím, s tím kloboukem. Už mě sledují z letiště. Promiňte, pane policisto, rozumíte mi nebo ne? Kde je tu italská ambasáda? Anto, Anek. Ano, přesně tak, správná otázka. Problém spočívá v tom, že já nemluvím japonsky. Jestli dovolíte, já bych se tady posadil, tak ano. A teď, do you speak English? Nunga. Ale no dobře, to se zkrátka tak říká, to. Rozumíte mi, zloději, jo? Rozumíte, moment, zloději. Takže jedno slovo... Počkejte. Jedno slovo rozdělíme na tři díly. Ano, raz, dva, tři. Tak, podívejte se. Zlo. A druhý slovo je dědědě. No a třetí je jí. Rozumíte? Jí. I. Rozumíte mě? Rozumíte? Musíte pochopit. I. I. Ty. I. Ty. Ale ne, to je film, to je film, takže takhle, tyhle ty dva, Ty samuraj? Ne, já nejsem samuraj, ti dva tam, rozumíte, mě chtějí ukrást moje zavazadlo, moje, my luggage. Ty valič, valiči se. Ne, já valiča nejsem valič, tohle je luggage, rozuměl jste, tohle je, podívejte se, tohle je zase můj kufr, jo, je plný, já vám ho ukážu, tak podívejte se, tohle já vám ukážu, to je zavazadlo, je plný důležitých věcí, jsou to doklady, teď vám to ukážu, je plný důvěrných dokladů, podívejte se, a snažte se pochopit, je to pro mě důležité, protože víte, já jsem měl letět do Vancouveru v Kanadě a potom došlo k tomu nedorozumění a vyměnil mě letenku, takže jsem nakonec letěl do Bangkoku a tam jsem potkal jednoho chlapa, který mě dovedl do té masérny. Dobrá, možná, že jsem prasák, ale bude lepší, když vám to řeknu. No dobře, pak vám to všechno dovyprávím, protože ty já už... Ty mafia. Cože mafie? Ekutavě. Jak to? Kdo je to Kataku? Špatně jsme si rozuměli, tohle je všechno... Ty mafia!
ale co to říkáte, to není pravda. Přiznávám se, jsem Ital, Sicilián, jsem Ligurán z Albény. Počkejte, moment, když dovolíte, mám tu věci, které, promiňte. Haló, prosím? Dobrý den, pane řediteli. Momentíček, tady jde všechno jako po másle. Právě jsem podepsal smlouvu a... mluví se tu japonský, protože je tu taková slavnost. Ano, jsme totiž v jedné japonské restauraci. Oslavujeme tady podepsání té smlouvy. Ano, je to taková hlučnější oslava. Dochází mi baterie. Pane řediteli, neslyším vás, vybila se mi baterie. Zavolám vás po oslavě. To byl můj ředitel, víte? Totorino? Ale jaký Totorino? Tohle byl můj ředitel, pochází z Albény. Nekudra! Hej! Počkejte, prosím vás, jenom řetízky, náramky, dovolíte, zase ty duba. Pryč. Máte! Thank you.
jsem v pasti. Dobře. Dobrý den, to je překvapení, vidím, že je tu i naše monstrum, trochu se připozdívá. Ježe, má to Sinsaj! Cože, ano, dívejte, jede mi vlak, mě už jede vlak. Dobře, dobře, dobře. Přejete si ale ze slušnosti, protože já mám ještě práci, tak... Aha. I... A... Uj! A... Zatímco se budete takhle bavit, já bych si zatím odskočil, ano? Už jsem říkal, mám ještě práci. No tak dobře. Ano, takže já bych si zatím zase odskočil. Už mě volali, přísahám, je to pravda, je to důležité. Dobře, můžeme se domluvit, nechám to tady klidně, já vás nechám zvítězit. Ne, prosím vás, ne. Vidělejte to! Aj. A to je situace. Znovu? Toyota. Suzuki. Kawasaki. Yamamoto. Honda. Honda. Sashimi. Herče, neručujte se, pořád. Uj, kuchu.
Bože, bože, mama mia, potřebuju nosiče, nosič! Pozor! Promiňte. Cesty! Droga. Tak proto mě pronásledují. Emuta jak? Oj, hoď. Sakuta. Ne. Je dobrý, ne? Eskuta. Ne, já ne. No tak jo, trochu. Kenetu, bere banto. Eskuta. Malo. Ne, moment. Ne. Nedělejte to. Kere? Nedělejte to, nedívejte se na mě takhle, se nedívejte. Dejte ty ruce pryč. To Torina. Já nejsem z Torina, já jsem z Albany. Je to dlouhá historie, vysvětlím vám to. Vysvětlím. Nedělejte to, ne, náramky ne. Prosím vás, ne, náramky ne. Beru tam. Odor. Odor.
kamen. Mogata. Mama. Saikin mapia. Pane prezidente, jste pitomec. Váš člověk do Kanady nikdy nedojel. Jak to? Vždy jsem s ním alespoň 10krát mluvil po telefonu. Myslíte si snad, že bych přerušoval svoji dovolenou ve Skotsku? Colombo nikdy do Vancouveru nedorazil. Cože? Smlouva s kanadskou pojišťovací společností je pryč. Víte, co to znamená? Že jsme přišli o 10 milionů dolarů. To je neuvěřitelné. Ale Colombo je jedním z našich nejlepších lidí. Je vyhozen. Zajisté, sám se postarám o to, aby byl odsud vypoklonkován. Ne, vy jste vyhozen. A ten trouba Colombo taky. Colombo? Jmenuje se Sergio Colombo, je to Ital. Povoláním pojišťovací agent. Dnes se zde v Tokiu stal hrdinou. Během tragického atentátu spáchaného v metru pomocí nervového plynu našel Sergio Colombo sílu nastoupit do vagónu a zachránit se. Zároveň však projevil svoji odvahu a vysoké občanské cítění, když sebou vtáhl do bezpečí Mokama Sakuru, prezidenta japonské pojišťovny, největší společnosti na celém východě. Pan Sakura následovně vydal toto prohlášení. Tomuto hrdinovi budu do konce svého života zavázán a jako výraz své vděčnosti jsem se rozhodl podepsat se společností pana Colomba smlouvu ve výši 20 milionů dolarů. Tady je šek. No to je skvělé! Dvakrát víc než s Kanadou! Do toho, Colombo, si zázrak! Máte mežo, ne? Domo, arigato! Dobrý den. Dobrý den. Kde sedím, prosím? Číslo 4D, je to na levé straně, pane. Dobře, promiňte, mohla byste mi podržet za vás zadlodě. Vítáme vás na palubě letadla AS z Tokia do Bangkoku a Říma. Prosíme cestující, aby si zapnuli své bezpečnostní pásy. Určitě to letí do Říma? Doufejme. Rambo! Dobrý den. Dobře, mamma mia. Letiště, dělej, rychle! $20 milionů bezpečí. No, jsem celý promočený, musím se převlíct. Come on.
panem Kolombem právě v pořádku přistálo. V kapse máme úžasný šek na 20 milionů dolarů. Promluvte s ním vy, pane prezidente. Prosím, pane prezidente, dobrý den. Kolombo, kde to jste? V Bangkoku. No jak to v Bangkoku? Zase jste si spletl letadlo? Ne, nespletl, ale když jsem tady na východě, rozhodl jsem se podniknout malou diverzi, pane prezidente. A dovolená za odměnu, a? Provozujete tam tata bum bum? Ano, ale tentokrát jenom bum bum bum. Bum bum. V českém znění účinkova Stanislav Fischer, Jiří Prager, Jaroslava Obermajerová, Jan Přeučil, Jan Čimik, Ludvík Král, Hana Středová, Monika Šulerová, Jindřich Hinke, Hana Civišová a další. Překlad Ivana Velichová, zvuk Jiří Bartoš, produkce Soňa Kučerová, dialogy a režie Alexej Piško. Pro Vapet Production vyrobilo studio Grant 2001.